Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem z Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Necroids. Já jsem tu teďka asi tak hodinu procházel planety a populace a stanice a všechno jsem to tak nějak srovnával, abychom měli tak nějak postavené budovy, které potřebujeme postavit, aby nikde úplně nepřebývalo moc populace, kde by to nebylo dobrý a přesunul se mi tam, kde by to bylo dobrý a tak dále, Už takovou tu administrativu, protože jsme měli stream, kde jsme hráli a moc se tomu nevěnovali. Ono je to docela otrava, trvá to dlouho, je to nuda, takže já si to zvětšinou nechávám takhle pro sebe. Mimo video ideálně a mimo stream a ono to, jak to postavím a jak to rozřadím a jak to upravím tyhle věci, tak většinou to tak vyjde, že na ten stream či na to video to je dostatečně dlouho, aby to vydrželo, abych se o to nemusel zajímat, takže to je vždycky takový plán. S tím teda, že pokračujeme v terraformaci přes ten relik těch našich, co to je za, nějaká čára se objevuje. A teď už tady není, ok, nějaký divný bug. Pokračujeme v té terraformaci na ty Gaia světy a ideálně budeme mít všechny, žeru ještě nějaký rasy, já myslím, že už žádný neporžuju, ne? To bychom mohli nějaký ještě přidat, teda když už jsme u toho. Myslím, že žádný úplně undesirables tady nejsou. Jo, tak přibereme nějaký další. Já to dělám takhle v menších počtech teďka, protože to nemá takovej pak efekt na tu ekonomiku na těch planetách, není v tom takový bordel. Třeba tyhle ty poloviční vesařani, ale vesary, ty jsou docela jako fajn, protože koukejte, co mají za různý věci, ty jo. To je docela dobrý, příkrás, škoda je sežrat, no ale bohužel, no co se dá dělat. Takže nějakých pár takovýchhle menších zase sežereme a budeme z nich mít zase soraňany. Xabiry tady sežereme ještě. A ty jsou na ocean světech, to ne, tam máme strašně blbý habitability. Tam to dávat nebudeme zatím, ale na ty alpiny zatím asi bychom mohli. Protože máme naše soraňany, i když máme možná už variantu pro každou. Že jo, oni možná ty... Možná když je... Funguje to tak? Či to tak nefunguje? Mě zajímalo. Když sežereme třeba ty rasy z oceánských světů, vznikne mi Soran variátus s preferencí oceánských světů. To je docela pravděpodobný, že jo? Kurník. Tak to vyzkoušíme asi. No, ras je tu spousta ještě na sežrání. To budeme dělat ještě dlouho. Zatím dáme těhle 10 a uvidíme, co s tím zbytkem. My jsme všichni dobrý, jo, pop growth, rychlost růstu, všechno. Migrace tady, housing minus 10%, to je jako až škoda normálně, až škoda. Mimochodem máme nějaký... Tohle by byl sakra projekt. My těch soraňanů není zase tolik. Počkej, v Soran variátu 187. Jo, tady Soran, 1345. My máme dva body, můžeme něco... My můžeme odstranit třeba lifespan a to je k ničemu. Create template. My můžeme aplikovat nějaký věci, víte co? Ty kráso. Víte, jak dlouho by to trvalo, když bychom to všechno aplikovali? Co tam můžeme aplikovat? Vědu to už je asi zbytečný, možná ne, vědu. Věda už je možná zbytečná. Pop housing usage. To by nebylo špatný, aby se nám vlezlo víc lidí na planety, s tím začíná být trošku problém. Nebo trade value from jobs, to by taky nebylo ve výsledku asi blbý, to je to blbý, tohle z toho habitability plus 10% to už je nám k ničemu víceméně, amenities, s tím problém zase tak nemáme, housing usage je to, bychom mohli, a plus ještě pak něco třeba.
Empire Sprawl, minus 10, to by mě bylo špatný. Unity to ani nepotřebujeme. Pop Growth, no to nám taky úplně nehrozí. Defense Army Damage, Pop Consumer Goods. Jo, hele, dáme to docile tohle. Tak, Create Template. Wow. Apply Template. $63,525 to bude trvat. Ty kráso. Nebo trvat té bodů, ale... Trvat to bude pár měsíců. 11 měsíců, to bude rychlý. Ty kráso, jdeme na to. Zemřel nám guvernér Mišáček, 193, snad nejdéle žijící Soran. Zatím spravoval spoustu dobitých sektorů a planet, takže sláva jeho vládě a umu, který prokazoval každým dnem i rokem. Já jsem tady teda vytvořil na streamu, jsme tady udělali tuhle kapsu svojí, zase další územíčko, s čím jsme zabrali pár planet, plus je tady, tady jsme našli, tady je habitat orbitální, ale tady je Gaia 25-ková, to je skvělý. Tady jsou další planety jako tři, jedna Gaia 18-ková, dva Tundra Alpine 15-kový, tak to je krásný, plus tady jsou nějaký další planety dobitý. No a doděláváme ty Fallen Empires, no, jsou to vobludy, teda nechce se jim padnout, to se jim musí nechat, bojujou, jak jen se čím síly stačí, ale padnou, tady se bojuje. No, Cynurská flotila, to je dost taky, že se do toho zapojili ostatní. To je dost, že se to taky do toho zapojili ostatní. Je co mě trápí, co jsem zmiňoval na streamu, je samozřejmě něco, co bychom měli řešit už teď, a to je to, co se stane po válce, že jo? Protože po válce vlastně... co budeme dělat? Jo, protože... já nechci nechat těm Omniprime a podobným parchantům ty dobitý planety a soustavy po Fallen Empires, jenže oni je mají naklejmovaný, což jsem bohužel jako prokoučoval, jako těžce prokoučoval. Ten nekrofáž totálně laguje tu hru, ale brutálně. To je prostě největší lagy způsobený v téhle hře jsou spojený s populací. Populace nejvíc laguje Stellaris, jako to je něco neskutečného. Tak. Takže co dělat teďka jako po válce, že jo? Protože Hulfiry zabijeme, porazíme, to je jasný. Jenže problém je, samozřejmě by to chtěl dobít ty soustavy, jenže nemůžeme, až jsme ve federaci. My můžeme vyhodit, my máme s Omniprime máme blbý vztahy, jo? My můžeme vyhodit, když si klikneme na ně, tak tady je Kick from Federation, bohužel nikdo s tím nesouhlasí, všichni by hlasovali ne. Z jakýho důvodu, to teďka úplně nejsem si jistý, zdali to by to bylo z důvodu, protože nesplňujeme ty podmínky, že musíme být v míru a oni musí být v míru, proto nechtějí, proto ne, jakože nemůžou technicky za to hlasovat, proto tam je ne. A nebo jestli prostě budou hlasovat ne, tak jako tak. Josef Jose nám získal skauta. Normálně vychytali mi dvě flotily. Na streamu jsme Pepiku, hele, já ti tady asi začnu upgradeovat tu tvoji flotilku. Normálně mi vychytali někde dvě flotily, prostě nevím jak se to stalo, ale dvě flotily mi zničily. Admirálové naštěstí takticky ustoupili, takže to nebyl zas takovej problém, ale
přišli jsme o lodě, no, co se dá dělat. Tak. Pořád potřeba čistit tyhle ty soustavy. Myslím, že v rámci pitoků už zbývá jenom tohle s tom. Tady dvě nebo jedna už, jenom jedna planeta už zbývá. Kde obrana činí 3500, to je naprosto něco masakrózního, jako. Já se toho teda upřímně účastnit nebudu, on má tady obrovský síl. Počkej, to jsou flotily. Tady má výsad 2400, bojuje tam někdo, nebojuje tam nikdo. Jo, tady máme my, naši démonovou armádu, hele, já se radši přesunu asi už někam. Nebo teoreticky, počkej. Bych se mohl taky někdy naučit ty klávesové zkratky pro Stellaris, že jo? Když už to hraju. Mimochodem táhneme na 400 hodin už ve Stellaris. Nebo já teda táhnu na 400 hodin, abych vás furt do toho netahal. Což je docela už solidní doba za celou dobu, teda, no je to za celou dobu existence Stellaris, no od té doby, co to vyšlo, protože jsem to opravdu hrál, myslím, že den, první den, co to vyšlo, day one, tak říkajíc. Tak, tady poslední zbytky nějakého odporu. Ty upgradey jsou strašně pomalý, proto jsem je nechtěl dělat. Já jsem si tady něco naklejmoval, totiž málo. Některé věci jsem si chtěl naklejmovat, budem klejmovat dál určitě. Hele, tohle můžeme naklejmovat, to bude taky naše. To bylo taky jako kapsičky tady, no, nevím, jestli to má smysl vůbec, ale... ono za chvilku, co stejně bude asi naše všechno. Tady jsem ještě, myslím, že klejmoval dál. Teď v podstatě klejmuju věci, které jsou už našich jakože technicky za to spojenců. A tady nemají kam zdrhnout, ok, dobrý, tak pojďte sem. A už jako v podstatě jsou to plány do budoucna. Tady mají mega shipyard, no. Jenže to nedobijeme, protože to je claimováno Omni Prime určitě tohle z toho. Tak, Larson Greedy nám tady dobije tu planetu, tady zbývá už jenom tahle planeta a tahle planeta ještě, že jo? Burul, tady nikdo už není, to bychom mohli dobít, protože mě to štve tady tohle ty drobný zbytky těch soustav, které jsou stále neobsazeny. Tak. Flotila opravená. Máme nějakou armádu, ok. Útok započal. Uvidíme, co tady je za armády. Hulfirský. Obrané síly hulfirské. Tady je mega loděnice, no, jako by se to hodilo to získat, ale to by mohli zničit, že jo. Vypadá, že ano, v pohodě. Tak, tady ještě vznikají nějaký bordel tu vzniká. Oni zase někam vlítli červí dírou, co? Tady ještě vzniká nějaký bordel, tohle musíme zničit. Počkej, to je spojený s náma. Wait, kudy to je, kde to je? Jo, to je u nás. Holy shit, OK. Počkej, já jsem, tady jsem. No tak jsem. Jesus, OK. Tady jsme zajali tohle. Tenhle prstencový svět.
Porazili, já jsem tam omylem porazil tu flotilu, která tam byla omylem. Já jsem je tam poslal svoji flotilu s tím, že... s tím, že jsem myslel, jakože jenom projedou a oni to zničili hnedka, no tak to bylo, bohužel jsem ani se na to nepodíval, ani jsme to neviděli, jak se tam bojovalo. Každopádně tohle je strašně zajímavý, jakože, nechci, jako ne úplně jako event, jako událost, ale takový úkaz v galaxii, kdy máte nějaký prstencový svět tady kolem hvězdy, který někdo postavil, samozřejmě nějaká vyvinutá rasa, ale v tom prstencovém světě žijí taky primitivnější rasy. Jo, tady myslím, že jedna byla na naší úrovni, jako co jsme my teďka lidi. Ovládli nějak cestování vzduchem a tak dále, což nevím, jak na tom prstencovém světě. I když on je obrovský, že jo. Ono se to nezdá, ale ona tam bude atmosféra a všechno. Protože když se kouknete ta hvězda, To je obrovský, to je megasvět, jako. Samo o sobě, jo, třeba tohle, to může být opravdu velký. Takže tam bude atmosféra, takže tam určitě budou moct třeba lítat letadla nebo něco takového. Pak jedna civilizace byla neolitická, jedna byla zase z období páry a jedna byla renesanční. Jsem si říkal, že to je strašně zajímavý námět na nějakou sci-fi knížku, kdy prostě máte, a něco podobného myslím, že napsal i Brian V. Aldiss, Non-stop se to jmenovalo, něco jako, ne úplně stejný, ale úplně podobného, byla taková generační loď, která plula vesmírem a ty lidi tam už, jak tam byli po x generací, tak už zapomněli, kdo jsou, odkud plujou a kam plujou a vůbec ani si neuvědomují v podstatě, že jsou na lodi, že jo, nějaký, na to, aby ji mohli nějakým způsobem řídit nebo opravovat nebo něco a jsou tam jak nějaký primitivní civilizace v džungli, takže to je strašně zajímavá knížka. A tady, to je podobný námět, že máte nějaký prstencový svět, který někdo, to by byl skvělý seriál, tyjo, možná i, akorát by to nesmělo být tak nějak trapný, jak nějaký takový ty teenagerovský věci teďka na CW nebo podobný nesmysly, jako Stovka nebo takovýhle ty věci, který se táhnou 20 sérií a nedává to, nemá to hlavu ani patu ve výsledku. Ale máte jako prstencový svět, kde nevíte, kdo to postavil, nevíte, kde se to založil, záhada, bude se řešit x sérií a na tom prstencovém světě můžou žít prostě různý civilizace, protože to je obrovský, to je fakt jak několik planet třeba dohromady, že jo. A tady, že je neolitická, tady, že je takováhle, může tam být mnohem víc civilizací, jo, a jak postupujete tím prstencovým světem, tak objevujete různý civilizace. Strašně zajímavý to může být. To se mi líbí, tenhle koncept. Takže slabý, ale vytrvalý signál je vysílán opakovaně v Cyráno systému. Disaster armáda určila jeho zdroj z ústí destabilizovaného podprostorového víru na okraji systému, co může být na druhé straně. Oh shit, ne, to už jsou jako unbidden nebo něco, počkej, to má být později, ne až. Co to bylo za systém? Kurňa, co to bylo za systém? To bude situation lock. Ne, ok. Fuck. Prčic. Ok. An enemy planet has been secured. Tak, výborně, to jsme dobili. Oh, my jsme to dobili? My jsme to dobili. To je naše. My máme tu mega shipyard. Okay. Tak. A ty teďka skočíš sem a půjdeš dobít tohle. Ještě, že máme ten skokový pohon, protože ve výsledku tyhle ty kapsy těch soustav a systémů pro nás nejsou zas takovej problém asi. Jako by byly. Tak, jo, to je všechno nastavený, aby se stavil, takže to nebude problém. No, tady mi furt vzniká to. A
What? Co to bylo za hlášku? A kurně, mi zase kleslo tohle. Proč mi kleslo tolik energy kredity? Mně přijde, že mi stoupají, klesají nějak jako Mirnix Tyrnix. Potřebuji tady udělat jeden ten... Jeden city district, protože tady ještě 5 volných pracovních míst, jsou tady už 3 zaměstnaný a housing tu není, takže uděláme city district. Jo. Takže soranský druh je aktualizován. Provedli jsme update. Výborně. Jsme provedli update. Teďkejte tady až ne. Kde to je? Kde jsme? Tady jsme. Docile. Empire Sprawl. No, asi o 100 nebo o 2 se zvedl. Počkej, kolik tam byl z populací? Administrativní kapacita. Sprawl s populací. From population. 1420. To je teďka už. No vlastně ne, to na to nemělo vliv. Takže o 142 se nám zvedl. Nebo snížil víceméně. Nebo možná už je to ovlivněný tím, nevím, to je jedno, prostě nějakých 100 až 200. Oh no! Já jsem si říkal, že to je nějaký divný. Burul? Wait, what? Jo, tady. Ne, dobrý. Uf. Už jsem myslel, že jsme... Jo. Ne, já když dobiju jejich planetu, tak oni si ji vezmou zpátky. To je v pořádku. Pojďte sem. Tady dobijeme tohle. Ježišmarja, tak to tam přistaňte, ne? Už boha jeho, co děláte? A myslím, že to je všechno. To je vše, přátelé. V podstatě jsme je už dobili. Teda zbývá tady tohle. To už je dobyto. To už by mělo být. Haló? Larson Greeny, adaptable trait. Leader experience gain, OK. No, brother, planeta brother je dobytá. Awakened Empire defeated. Počkej. Wow, v obě naraz. Double kill. Takže prvé pitokové. Konec pitockých míro tvůrců, no. V podstatě. Jsme this final demise. The hands of the waterfall of this once great empire will meet galactic. OK, cool, nic to nemáme. Tady stejně něco budeme mít, nic. Tak, a to je konec té války vlastně. No stačí porazit, tyjo, mě by se zajímalo, co by se stalo, když porazíme jedno to impérium, jestli to druhý bude stále jako nepřátelský. A budeme s ním muset dál bojovat, anebo jakože, OK, cool, co jsme si, to jsme si. Už nás to nebaví. Válka mezi starověkými skončila zničením jednoho z bojovníků, nebo z těch soupeřů. Ale ne rukou jejich starého rivala. Ať už to bylo tím, že je ta válka příliš oslabila, nebo silou mladších ras, zničení starší říše rukou těch nižších ras, zcela změnila situaci. Nyní zůstává otázka, budou hulfirští křižáci schopni se vyhnout osudu svého starověkého nepřítele, anebo je tato porážka signálem soumraku nebo úsvitu nové éry v galaxii. Takže asi nepřestanou bojovat v podstatě. OK, no, double kill to vlastně nebyl, ale víceméně jo. Ambition Grand Fleet, já potřebuji držet to Ambition Grand Fleet, jinak jsme v loji pěkně. Ale to asi není problém, protože ty Ambition... kurňa, kde to je? Edicts. Oni stojí furt stejně? To jsem říkal na streamu, teďka jsme se o tom bavili, že prostě tady ve Stellaris... Stellaris je strašně zábavný, prvních asi 100, 150... 200, maximálně 200 let.
pak ta hra začne být trošku jako strašně monotónní, no. A je to škoda. Scientific Revolution, ještě si dáme. A jinak nic, my Starbase Upgrade Speed, ta Defense... Ale jo, dáme si tohle, na to máme. Je to škoda, protože... Megastructure Build Speed, ale jo, dáme si tohle. Stavíme Dysonovou sféru, teda pš, nic nestavíme, nic. To je tajemství státní. Je to škoda, protože jako těch prvních... Vemte si, co děláte prvních 100, 150 let. Prostě objevujete soustavy, stavíte planety, že jo, musíte si vybírat, co stavíte, musíte vážit prostě, jestli tohle, tamto, nebo co. Musíte... Kurňa, tady ta flotila, tady se nějak... Mám někde něco ještě do prčic? Tady je... Tyhle jsou nejblíž asi. Co je tohle z toho? Ancient Vault. Jdeme zničit Ancient Vault. Jo, musíte vážit prostě, co postavíte, kde postavíte, jak budete nakládat se surovinama. Objevujete anomálie, objevujete archeologické naleziště a prostě tak nějak musíte brát v potaz spoustu věcí. Jsou tady ty různé události, že jo, tom situation logu a takovéhle věci a je to docela dost jako, co musíte dělat. No a vemte si teďka od roku 2400 nebo ještě dřív už nejsou anomálie v podstatě, nejsou archeologické naleziště. Unity jako surovina je víceméně k ničemu, protože v té době už máte zabraný všechny tradice, na které je Unity. Mi tady schází ještě jen perk, ale vůbec nevím, do čeho si to dát, takže si to nechávám volný. Pak jediný způsob, jak utrácet Unity, je vlastně těch ambition, který jako já mám všechny a stejně mi zbylo 400 000 ambition, že jo. Dřív to ambition se furt zdražovalo, takže pak jste nakonec jako dosáhli toho maxima, myslím, že, nebo maxima, jako pak jako museli jste si vybírat ve výsledku, ale teď to je nějaký fixovaný, ta cena mi přijde a není to úplně asi ideální stav. Low stability, což jsme to, ale to nebude naše, ne? To nebude naše. No jasně. Jo, takže jakoby v těchto fázích jako už spousta věcí není a už co řeším. Přelidněné planety, musím šoupat s populacema, což ta UI není úplně ideální v tomhle ohledu. A Christian tady dostane novou flotilu a je upgradeovaný, bordelně. A co s tebou? Kam s tebou? S tebou nikam teďka, tady zůstaneš. Jo, teď tady zůstaneš. Jo, a to je docela nuda, jako velká nuda. A pak válčíte, no, dobýváte a tohle sto. Takže čím dále jdete do hry, tím více jako asi postrádá hloubku, možná mi přijde, no, nevím. Chtěl by to nějakým způsobem oživit určitý, jako... věci v té hře i po 200 letech. Tak, starověká struktura. A tohle jsme odhalili. Zaznamenali jsme nějakou neskutečně masivní vesmírnou instalaci, která pluje potichu na okraji Ophele systému. Ovšem předběžné skeny ukazují, že je velmi stará. Tato struktura má výraznou energetickou tu stopu. Několik menších struktur je vidět, jak se vznáší blízko hlavního zařízení, té hlavní instalace. A všechny se zdají být těžce ozbrojeny. Jestliže se máme dozvědět něco o pravé podstatě tohoto starověkého zařízení, řekněme,
budeme nejspíše muset překonat její obranu přes prostě hrubou silou. Okay. Tak. Piu, piu, piu. Wow, jsem zvědavej. Kolonie ztracena. Jo, to je tam, tam jsme dobili, ok, jasně. To mě nevadí, to jsem chtěl. Ok, ok. To vypadá velmi silně, ta stanice. Naše flotila. A dobrý, už to začíná. Jo, jo, dobrý, easy peasy. Ok. Ty krásu, hůlku jsem měl strach. Jsou taky bossové tohle z toho. Je boss fight. Hezký, piu, piu, piu. Trošku nám dala na zadek, ale... Tak, admirál přišel o trade. What? Admirál Decol vykazuje mnohem více energie a iniciativy než předtím. Přišel o tu letargii. Což bylo, myslím, že minus experience nebo něco. Záhadná pevnost. OK. S porážkou obran, které jsou byly okolo téhle staré věké struktury, můžeme najít cestu a prozkoumat její záhady. Vstup a průzkum může být obtížný, ale kdokoliv nebo navigování, nebo prostě tam pohybování se v tom může být obtížný, ale kdokoliv, kdo ji postavil, musel vlastnit technologii, o které se nám sotva může zdát. To je Arduos. Ty krásu, to vidím poprvé to slovo. Náročný, namáhavý. Oh shit, tady chtěl být někdo zajímavý a použil absolutně takový výraz. Co je ještě náročnější, je, že tato stanice se zdá se býti obnovuje. Jako léčí víceméně. Někteří z lidí, kteří pomáhali odzbrojit tuto pevnost, se dobrovolně přihlásili k pokusu o vstupu a průzkumu. Se zálohou z velitelství na Amatúně, naší hlavní planetě. Nebo dozajista překonáme tyto problémy. Tak, event chain, better stay out, event chain, jasně. Tak, máme chain, event, ok, konečně nějaký event zase po dlouhý době. To si líbí, jako, že to trošku tak nabourá ten, tu jako stojatou rutinu toho boje, který jsme teďka měli několik dílů a streamů. Přes ty dlouhé věky, přes ty rozdíly technologií, které nás oddělují od stavitelů této pevnosti, jeden vynález je nadčasový, a to uzavřené dveře. Okay. Poté, co jsme donutili tu pevnost, aby se jakoby vypnula, tak jsme zjistili, že všechny vstupy jsou zapečetěné. Tým, který byl vyslán, aby prozkoumal pevnost, našel přechodovou komoru, která se zdá být, kterou bude možné otevřít zvenčí. If it had been in working order, jestliže by jako pracovala, nebo co? OK. Research, OK, demolition team. Co tam potřebuju? Demolition team, local power surge is available. Science ship, anebo transport ship. Science ship tam dáme. Pač máme jednu tady. Nemáme vědce, ale... Nemáme tady někde v science ship ještě blízko? To nevadí, já tady mám, myslím, že jednou volného vědce, že jo. Boosten. Ano, děkuji, Boostene. Hele, Boostene. Miluju jump drive. Jump drive je jedna z nejlepších věcí, kterou tady můžete vyzkoumat. Aktuálně ve Stellaris. Jeden z nejlepších vynálezů a myslím, že jedna z věcí, která by neměla prostě chybět. Um,
když zkoumáte. Mám příliš mnoho stanic. Budem pomáhat v dobývání. No já myslím, že Hulfirové jsou poraženi. Minimálně něco se flotil týče. To jsou améby. Není tady ještě nějaký leviatan nebo nějaká taková levobluda? Mimochodem tohle mám naklejmováno, nedoufám. Ano, v pořádku. No, takže... To je tohle? Jo, Mitroňani, OK. Tady mám tuhle stanici, ale to tady je jenom vlastně z důvodu, protože tady je obrovský... Na Fatisu je obrovský... trade value. Tak abych to zabral vůbec. A jinak jako... Některý, no tady všude jsou různý obrovský trade value, ale kurňa, tady bych postavil stanici a dal tam trade hub, tak zaberu obě ty trade value. To by mi dost pomohlo, no. Ale prostě, já jsem přes kapacitu, no. To mi teďka dělá hodně to mínus, no. Dvě stanice. Některý stanice bychom mohli jako dát do háje, že jo, třeba, ale který? Tady jsem taky postavil vlastně jenom kvůli trade value, protože tady je 99 a 52, to je obrovský trade value, jako to nemůžu tady nechat bez... Tady nemůžu nechat ladem skladem, tohle dáme zase jídlo. Tak jo, no, my jsme tady všechno dobili, ty krásu, to je nádherný. Tak, tahle planeta rozhodně vyžaduje sektor novýho. Třeba tohle, Ghona. Tak a... Proč tady nemůžu nic stavět mimochodem? Ruined, repair, downgrade, building is ruined. No, tak snad to můžu... disablenout. Jo, ono to je ruined. Počkej, to je ruined kvůli populacím, ale... Tady to musí být nějak blbě posunutý, protože tohle to bude určitě na jiném slotu populačním, protože máme 15 a to je 5, 10, 15, 20. Tohle je vlastně tenhle ten slot asi. A, ok, nevím jak to funguje teda. Ale počkej, dáme tohle to chamber for elevation, aby se nám tady měnila populace. To teďka stavím všude, no. Co to je zase? Relic World. Holy cow. Ok. Jastuny tady. A jediný, co jsem dneska zapomněl, je projít všechny planety, kde se co rodí. Kde se co rodí za populace. To jsem chtěl ještě udělat taky před streamem, nebo před videem a zapomněl jsem na to úplně. Máme spousta minerálů, 1170. Dobrá. Ekonomika teďka se mi nelíbí, že je spousta věcí v mínusu, ale je to lehce v mínusu. Tak, pevnost. Úprava dodávky energie. Stabilizovali jsme lodní spojení energie se systémy, nebo lodní spojení s energetickými systémy stanice nebo pevnosti. Si musíme rozhodnout, kolik energie chceme vlastně poslat v první tom výboji. Vzhledem k tomu, že technologie je nám neznámá, přesné množství je těžké odhadnout. Dva odhady se nabízejí. Higher, lower, higher. Znovu se nabíjí. Je to obrovská pevnost, chce to více energie, že jo, to je jasný. Takže vysoké množství energie poslané do pevnosti k napájení dveří bylo dostatečně silné, aby způsobilo znovu zažehnutí hlubších energetických zdrojů uvnitř. Ah, shit.
znovu se zapnuli obrané systémy, tak jsme možná poslali asi moc energii. Oh no. To je nikam nelez. Tak. Ano, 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 ano. Hele, hele, hele. Wait, what? To je furt dokola to stejný. Oh, ono se to furt jako takhle nabí... Co se děje? Mimochodem na streamu jsme včera objevili několik bugů. Nebo objevili. Setkali jsme se s několika bugy. To se furt nabíjí, vybíjí, jako zapíná, vybírá, nebo co se děje? Okej, jsme objevili další bug, no co? Ještě se to zapne? With the defeat of the... some of the people... No, jasně, go give them head, okej. Okay. Fortress, despite age... Demolitions team and local power search is a special project. Okay. Situation log. Okay. Holy shit. To jsou všechny ty stejné věci, co máme dělat. Ta hra si kákla normálně. A teď to znovu bude boj a... Půjde do nekonečna, ne, ta událost. OK, dobrý, jo, tak tohle vidím na konec epizody, protože tohle tu hru budu muset restartovat. Pač si normálně... Tyjo, hele, já si nepamatuju sérii, kdy jsme odhalili tolik bugů. Přijde mi, upřímně, že ta hra je čím dál tím víc zabugovaná místy. Nejsou to, jako, není to nic extrémně, jako, hroznýho, dá se to furt v pohodě hrát, ale opravdu naštvaly mě třeba bugy. Tady jsme měli situaci na streamu, kdy jsem měl velkou flotilu, která musela pokračovat tudy, protože tady bylo větší nebezpečí, tak jsem, a tady byly tři soustavy, které byly nechráněné v podstatě, tady byly, nebo tady to bylo. Tady jsem odeslal flotilu sem, tady byla velká flotila a tady byly tyhle tři soustavy, které žádná obrana, prostě malý stanice, že jo, s ničím jednou bitevní lodí. Tak jsem vodil jednu bitevní loď a zadal jsem jí, aby prostě projela celý tohle sto. No, zničila tohle sto a přišla o spoustu pancíře, jsem říkal, OK, nic zvláštní, dobrý. Klikl jsem sem a ta loď tady normálně stála, nic nedělala a ta stanice do ní střílela. Ta loď byla v kombatu, v boji, takže jsem s ní nemohl hejbat, nic. Nebojovala, jenom do sebe nechala střílet, až nakonec ustoupila. A to už je poněkolikátý tenhle stejný bug, tuhle sérii narazili. Tak doufám, že tohle opraví, protože to je docela nepříjemný. Určitě to bude ještě nepříjemnější v momentě, kdy přijdete, a to je ona zrovna ta bitevní loď, kdy přijdete o velkou flotilu tímhle způsobem. Minimálně, co přijdete, výsledku asi ani nepřijdete, ale budete muset třeba jí stáhnout nebo ustoupit tím, tím pádem budou nějaký ztráty přirozený z toho a tak dále. No helejte se, tohle už je zase extrémní, ježišmarja, to je zase extrémně dlouhá epizoda. No je toho spousta, co dělat, že jo, tady. Takže... Malignant Fleet? Piráti? OK. Takže Kristýna tady bude spojovat s pirátama. Takže to je jasný, no, je to dlouhý, bohužel, co se dá dělat. Ty pojď hlídat, Josefe, tohle to tu červí díru. Ty, já bych to mohl proskoumat, abych viděl, kam to vede. Science ship zde. Jharsin, děkuji. Kudy tudy do Bavorova. Víš co? Pojedeš sem. A pak skočíš znova. Jen mi to prosím někdo budete muset připomenout na streamu. Nehe. Tak. Děkuji. To je všechno, milí drazí. Mějte se krásně, já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.